Já jsem si vzal svoji speciální žlutou mikinu, protože dneska si budeme povídat o foťácích se žlutým proužkem. Nikon Z5 a Z7. Což je skoro to samé jako Z6. V podstatě je tam spousta rozdílů, který nemusí být na první pohled patrný, a proto jsme si říkali, že se na ně s Luďou podíváme. Kdybychom si dneska chtěli koupit full frameovou bezrcadlovku od Nikonu, která by to byla? No, musím říct, že já za sebe, já bych si koupil Z7 kvůli rozlišení. Já mám rád vysoký rozlišení. Takže projdeme ty jednotlivý rozdíly. Z5 je nejslabší model v uvozovkách, pro spoustu lidí ale může být tím nejlepším. Z6, prostřední model, a Z7. Každý z nich má nějakou svoji výhodu. Z7 má teda výhodu v rozlišení. Především. Jakou výhodu má Z5? Z5 má výhodu v tom, že má slot na dvě SDčkové karty, což ani Z7, ani Z6 nemá. Ty mají XQRčka. Přesně tak, ty používají jiný formát karet a je tam jenom jedna karta. Tady tahle ta, takže to znamená vyměnit všechno to, co máte, nebo kupovat další čtečku a tak dál. Zatímco se Z5 můžete dál fotit na SD karty, a to dvě. Máme tady takhle dva sloty pěkně nad sebou. Pak je tu rozdíl samozřejmě v čipu. No, Z5 a Z6 mají stejné rozlišení, 24 megapixelů, ale liší se konstrukce čipu. U Z5 je to klasický CMOS, zatímco Z6 má CMOS BSI, to je takovej ten, se říkají tomu, se zadním osvitem. Je to teda snímač, který nezastínují ty servisní obvody, a ty BSIčkový snímače jsou lepší do horšího světla. Mají lepší zisk, lepší kvalitu při nastavení vysokých citlivostí. No ale s citlivostma na tom nejsme vůbec špatně, že jo? Ani u Z5, ani u Z6, ani u Z7. Tam je to všechno stejný do 51 200. To znamená, že pokud budu víc fotit za horšího světla, tak asi o něco lepší službu mi udělá Z6. Z6 potom udělá výrazně lepší službu, pokud se týče videa. Ve videu můžu točit mnohonásobně větší rozlišení z celého snímače na Z6. Může natáčet 4K video, ostří samozřejmě na oko, krásně. Ta Z5 je ve videu dost osekaná. No, ono to má papírově vlastně stejný video, má to taky 4K ve 30, ale ve Full HD už máme jenom 60 snímků za vteřinu, zatímco Z6 zvládá 120, což je docela rozdíl. No a rozdíl je taky v tom, že tady u té Z5 to 4K video nejde z celého snímače, ale je tam zhruba 1,7násobný krop. To znamená, pokud natáčíte video, Z6 bude ideální volbou. Dokonce Nikon chvilku dělal i set s Atomos Ninja, takovým tím externím rekordérem, přes který se dá tahat ta největší kvalita videa právě ze Z6. Ale pokud pomineme video, protože to většinu našich diváků nezajímá, zajímá je fotografování, tak kde bys viděl hlavní výhodu Z5? No, hlavní výhoda Z5 je podle mě v tom, že je levnější než Z6, ale jinak to nabízí skoro to samé. Má to stejný autofokus, de facto stejný snímač, když už jsme si o těch rozdílech řekli. Je teda fakt, že Z6 je rychlejší. To zvládá 12 fotek za vteřinu, tohle to zvládá 4,5, ale pokud jako nebudu fotit sport a nebudu točit video, tak si myslím, že není moc důvod chodit pro Z6. Ta Z5 udělá vlastně stejnou službu. Dokonce má lepší výdrž baterky. Jednak je tady možnost ostření na oko. Umí to i u zvířátek, že jo, v poslední verzi. Takže když budu fotit, říkáš sport, ale třeba doma dceru, já budu chtít mít hezky zaostřeno na oko, tak 4,5 snímku mi bohatě stačí. Když budu dělat 12 snímků za sekundu, tak si jenom zbytečně zaplním kartu a pak je složitější vybrat, kterou fotku chci použít. No. Takže pokud nefotíte dávkový režim, tak Z5 může být úplně skvělá volba. No. Hledáček jsme se dívali, že je stejný, je krásně veliký, je v něm všechno vidět. To je úplně úžasná funkce tady nových Nikonů. A stejný je v podstatě i ovládání, kromě jediného detailu, a to je tady tenhle ten stavový displej. Ten Z5 nemá. My tady máme zase volič těch hlavních režimů,
Což ono je asi jedno, jestli je nalevo nebo napravo z pohledu fotografa. Na druhou stranu, když potřebuji rychle změnit režim, no tak tady to zvládnu všechno jednou rukou, tady asi budu potřebovat druhou. Navíc u té Z6, Z7 je ta pojistka, což je sice praktický, nepootočí se mi to v brašně, ale když chci rychle změnit režim, no tak tu pojistku vlastně nepotřebuju. No. Tak. Nicméně, co se týče zadní strany, tady už byste rozdíl v podstatě nenašli. Podle toho to nepoznáte. Zůstal tady joystick i na Z5, což je velmi důležitý. Díky tomu joysticku se dá velmi rychle zvolit ostřící bod. Dají se přepínat mezi očima, že jo, levý, pravý oko. Dá se přepínat mezi více lidma dokonce tím joystickem, pokud máte víc lidí ve scéně. Takže tam je to taky velmi dobrý. A myslím si, že Z5 je horký kandidát. No, já, jak říkám, jako pokud chci výhody bez zrcadlovky, nepotřebuji natáčet to nejlepší video a nepotřebuji rychlost a naopak chci využít SD karty, kterých mám doma hromadu, tak ta Z5 za lepší peníze je skvělá volba. Utěsněná je, to je základně, no. Takže není moc důvod utíkat do Z6. Tak teď jsme ji strašně shodili. No, neschodili. Když natáčíš video, tak ta Z6 je lepší. A nebo když chcete rychlej dávkový režim, protože 12 fotek za sekundu je 12 fotek za sekundu. A nebo když chceš fotit za opravdu špatných světelných podmínek. Takže teď je to na vás, dejte nám vědět, který foťák byste si vybrali vy, jestli Z5, Z6 nebo Z7. U Z7 hlavní výhoda je rozlišení, u Z6 vysoká citlivost a rychlost. A video. A video. A u Z5 dostupnost a všechno dobrý. No, tak jo. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.